Rybník byl značně zanesen bahnem. Byl odstraněn sediment, hráz byla vyčištěna, urovnána a upevněna kamennou dlažbou. V hrázi byl opraven a rozšířen bezpečnostní přeliv a rybník dostal nové vypouštěcí zařízení. Všechny betonové konstrukce byly obloženy kamenem. Došlo ke zvětšení vodní plochy a vytvoření tůní. To přispívá ke zlepšení podmínek pro výskyt a rozmnožování mnoha druhů živočichů, zlepšují se místní klimatické podmínky a snižuje se riziko povodní.